Vážení přátelé, já vás vítám u dalšího záznamu z Warcraftu 3 a pokud si říkáte, že to vypadá zatraceně nějak jinak a je to nějaký divně roztáhlý, je to z toho jednoduchého, prostého důvodu, že tohle není žádný Scheiße Reforged. Tohle je Scheiße, které bylo Good Scheiße, tohle je původní Warcraft 3. Ano, což jste asi dost pravděpodobně poznali tím jednak, jak to vypadá, což teda jako v Reforge to jde taky přepnout, ale hlavně především tím, jak je to tak jako divně rozplízlý, jak je to starý, a především díky tomu menu, to je spodní části User Interface, budu moderní, což není nic jiného než původní Warcraft 3. Vítám vás na mapě Ztracený chrám, který je stejně tak i v Reforge, ale především je tu bitva. Já za orky versus ARDD, což předpokládám, že má být Smilík, z klanu BOT, Builders of Toilets třeba, který šel za humany. Jak jsem říkal, jsme na mapě Ztracený chrám, Lost Temple. Jenom předpokládám, ano, zcela nečekaně Blade Master, ale chtěl jsem říct, že tenhle replay jsem pojmenoval Super Hra Nice Fire. Takže vůbec nemám tušení, co jsem tím chtěl říct, ale asi by to mělo být něco kvalitního. Tenhle replay mimochodem, nebo tahle bitva, přesně řečeno, se uskutečnila 11. dubna 2007. Tenkrát už skoro 17letý Jiřík hrál ten Warcraft 100% líp, než ho hraje teď, už přes 30 roků starý Jiřík. Nicméně, raději se pojďme věnovat samotné bitvě. Tady vidíte sami, já jsem teďka schválně přepnul do tohohle režimu, kde vidíte v podstatě jenom to, co vidím já. To znamená, že já jsem tady šel skautovat a všimněte si, hele, tenhle klučík, který skautoval taky. A očividně, když si to přepneme, protože v původní Warcraftu 3 to funguje na rozdíl od Reforged, tak on to tady skautnul, zjistil, že nic. Vylezl, hele, harcimák a předpokládám, že okamžitě jde creepovat. Ano, jako obvykle humani creepují zde s pomocí svých sedláků. Zatímco já, tady předpokládám, že se, jo, tady už mě vylezl grunt. On tady mě naskautuje, já jsem teda naskautoval trochu později. Takže tady jsem ještě nejel tu taktiku, to je ještě dávno předtím, než jsem začal kupovat boty rychlosti a tak dál. Já jsem tady šel rovnou creepovat. Zatímco on už tady konečně přibíhá se sedlákama. A předpokládám, že velice rychle tenhle creep dobije, nebo zabije a bude expanzi. Zatímco já tady už mám druhého grunta, sejmu jsem první. Creep, dokonce stavím obchodek a ještě ani netechuju. Teď už techuju na Stronghold, creepuju mezi tím dál. Dokonce viděl jsem správně, že já jsem hodil dokonce zneviditelnění. No tak to je už skutečně hodně starý replay. Každopádně tenhle creep od humana z klanu Build of Toilets. Builders of Toilets. Je sejmutý. On teda očividně tohohle sedláka naklikal, aby prošel všechny tři creepy, protože předpokládám, že v tuto chvíli už asi tuší, že já tady jsem. Ano, je to tak. Naše vojska jsou napadena, ale chtěl jsem říct, že on už předpokládám tuší, že já tady jsem, což samozřejmě tuší, protože tady viděl můj obchůdek, takže on ví, kde jsem. Každopádně on vzhledem k tomu, že to takhle naklikl, tak běžel všemi třemi, no probil všemi třemi spóny, které tady jsou. Teď já už jsem se ho tady setkal. Především bylo dobrý, že jsem musel jebou toho elementála, protože ten měl možnost mi získat zkušenosti, co se taky tak stalo. Šel jsem mu fokus na hrdinu, předpokládám. Ano, zneviditelnění, jsem zvědav, jestli už se... A tady jsem se bohužel netrefil na toho, na tohohle kluka footmana, protože jsem předpokládám chtěl sejmout, ale místo toho jsem dost pravděpodobně klikl na toho elementála. A skutečně moji grunti nemají příliš mnoho životu, především tenhle grunt už konečně utíká a bohužel bylo příliš pozdě, takže z tohohle souboje jsem rozhodně vyšel hůř. Sice jsem mu sejmul elementála, ale jako, hele, to je jednotka, kterou on vyvolává, takže to skutečně není nic, na co bych měl být hrdý. Byť uznávám, že minimálně alespoň mělo výhodu tu, že jsem získal zkušenosti. A snažím se mu furt fokusovat toho hrdinu. O, teď jsem měl dokonce crit. A on se teleportuje, což předpokládám, jo, už utíká i s těma footmanama. Já předpokládám, už jsem takřka před dokončením Stronghold. Spamuju dál grunty, to především z toho důvodu, že jsem o jednoho přišel.
A teďka tady se můžu klidně vyléčit, zatímco on tady staví obchůdek, to docela pozdě. No, dost nečekaně jako pozdě. A zatím bude zpomovat pouze footmany. Jeho Archmage, hrdina, nemá příliš mnoho životu, zatímco já mám výhodu v tom, že teďka můžu creepovat dál. Zdokonalení je hotovo, tak jsem zvědav, co Fire rozjedeš. Je to zcela nečekaně, to měl být Tauren Chieftain, ale Jiřa to zrušil. Jede dokonce doupě duchů, které tenkrát ještě na tomhle peči mělo v sobě ty Taureny. A máme tu Shadowhunter a pozor, tady Jiřa normálně, jak se snažil brutálně creepovat, tak se nestalo nic jiného, než že hodil ping. Můžu hodit i já? Nemůžu. No můžu, ale nic se nestane. To je přesně. No a zatímco on stále ještě pořád stojí ve své základě, protože čekal na dokončení toho obchůdku a koupil si to hromadné léčení, tak já jsem tady creepoval dál a už bych mohl být takřka před levelem 3, no takřka na levelu 3. Jedu tady místo Tauren Chiefta najedu Shadowhuntera a předpokládám, že se budu snažit používat to... To je velká škoda, že se budu snažit používat to přeměnění na žábu, nebo co to je. Že bych se mi konečně podařil svému prvního footmana. O, pozor! Zatímco on se snaží fokusovat mého Grunta, který zdrhá. Jo, tady jste viděli sami, tady jsem si dokonce trošku failově jako málem surnul sám. A předpokládám, že se budu snažit využít především té možnosti, kterou mám, to znamená využít toho, jak se tomu nadává, tady tohodle, fontány. Myslím si, že i dost pravděpodobně jsem sejmul toho elementála, který tam byl. A moji grunti jsou na tomto špatně, na druhou stranu přežili, což se o jeho jednom footmanovi říct nedá, taky jeho hrdina Archmage, jo to je mimochodem ten předmět, který použil, ten scroll regenerace. Ty jo, to má dobře postavený. No a co pojede dál, chlapec? Jo, pojede buď... buď pojede čarodějky nebo kněží, něco z toho. Já creepuju, všimněte si, já jsem to vymlátil skoro celý. Když tady teďka teda provádím velice zajímavé věci, ale nakonec jsem ten creep spustil. A jedu. Tady tyhle kluky, kteří už dneska v téhle budově nejsou. I když se změnilo i v peči ještě předtím, než vyšel Reforge. Dal grunty a docela mě překvapuje, že jsem nešel zvířetník. A zatímco on pořád stojí v základně. A tady už má teda dokončené. A pojede čarodějky, už jste tady první viděli. Doufám, že to bude stát za to, říká Archmage. Ježišmarja. A Blacksmitha, to má kovárnu, což znamená dost pravděpodobně. Zatímco já jsem tady na něho zautočil. Ups, to jsem trošku prokaučoval. Ale chtěl jsem říct, že dost pravděpodobně pojede... pojede střelce. Sejmul jsem ho prvního footmana, zatímco on má jako dalšího hrdinu toho Mountain Kinga, MKčko. Já se samozřejmě teleportuju a Chago, takže jako jo, sejmul jsem mu footmana, ale že by to bylo nějaký úspěch pro mě, to se skutečně říct nedá. Zvlášť vzhledem k tomu, že by málem umřel hlavní hrdina. Jo, víte, proč jedu totiž tady tyhle Spirit Walkery? To z toho důvodu, že budu chtít dispelovat čarodějky. Koukám, že už tady jedna dokonce vylezla, já jdu mezi tím si udělat expanzi. Ale pojede čarodějky a taky kněží. Ale já se budu snažit těma Spirit Walkerama dispelovat. To znamená, jakoby rušit efekt toho přeměnění na tu v humanském případě ovečku, v případě tady tohle hrdiny Shadowhuntera je to jakýkoliv, myslím, malý zvíře, jako například, to na grunt máme ochranu hodně málo životu, jako je například, vím, že tam je žába, rak, nebo takovýhle věcičky. No a zatímco on, hele, zjišťuje najednou, ty kuksu, tady není žádný creep, protože to Jiřina všechno vymlátil. Tak já si můžu rozjet pomaličku expanzi, už jsem dokonce postavil i zvířetník. A mám tady nějakýho Raidera už? Nemám. Takže Raider ještě není, jo, nebo taky Skunk, kterého jsem z nějakého důvodu teďka sejmul. Vidíte sami, že i po 13 letech se u Jiříka vůbec nic nezměnilo a pořád jede ty samý hlody a dělá ty stejné blbosti. Ale pojedu taky zvířetník a Raidery, takže budu dělat všechny tři jednotky dost pravděpodobně. A koukám, že se teďka schyluje k nějaké další bitvě, to si už jsme před 10. minutou. No a především tenhle grunt asi velice brzo... Chago Belo šílenče. Uhrejzdo!
Nevím teda úplně, jestli je rozumný těma lecima gruntama. No tenhle dispel byl ale velice dobrý. Ten byl velice dobrý. To jsem sám sebe překvapil. Jako druhé kouzlo jsem měl heal. Ale ten dispel samozřejmě viděli jste sami, ono to ubližuje i těm jednotkám, které jsou vyvolané, což jste viděli sami, že to dalo brutální damage tomu elementálovi. To je ten rak, o kterém jsem mluvil, je to kouzlo, které se jmenuje Hex. A vzhledem k tomu, že grunti jsou samozřejmě daleko lepší jednotky než footmeni, respektive ty čarodějky nebo kněží, tak co se ty další dispel, ale když už jsem to viděl po druhé, tak mě to zase tak nepřivapilo. Na druhou stranu ta zkušenost se samozřejmě hodila, hele, level 4. Tak jeho armáda je mrtvá. Hezká síť, předpokládám, že Sur. Ty jo, bacha na jíř, ovšem. On byl zneviditelněn, díky této čarodějce. Normálně to jsou skutečně časy, kdy já jsem u toho Warcraftu i přemýšlel. No, tak teď jsem to úplně neprokázal, hele, boom, 15 HPček. tak. Jsem vykřikoval, jak jsem u toho Warcraftu přemýšlel a viděli jste sami, co jsem teďka předvedl. Jsem to okamžitě anuloval, ale řekl bych, že ta čarodějka umře. Gratuluju. Tady tenhle arcimák je pořád ještě neviditelný, takže bohužel mám smůlu v tomto případě. Jeho Mountain King, to znamená... Ježíš Maria, jak se tomu nadává, Mountain King. Horský král, ano. Utíkal přes severní část mapy a já jsem mezi tím vymílám i ten prostřední creep, i když se teda přiznám, že nevím, jestli to dělám úplně rozumně, protože vtipně bojuju naprosto mimo tu fontánu, takže moje jednotky nejsou uzdravovány. A dokonce jsem tady použil kouzlo, slyšel jsem level, což je Shadowhunter level 3, takže už budu mít lepší hex. Nejsem si úplně jistý, jestli tady tyhle drápy útoku na Shadowhunterovi jsou rozumný, jestli bych je spíš neměl dát sem. Především, protože ten má jenom plus 2, a kdyby měl plus 6, je dost pravděpodobný, že to přehodím za nějakou dobu, ale v tuto chvíli, jak to mám udělaný, tak to fakt není ideál. Co on? On mezi tím, hele, jeho armáda se trošku zvětšila, ale když teda přiznávám, že to pouze o kněží. A dokonce už jede i Spellbreakery, takže všechny tři jednotky, které nabízí tady tato budova, což je Arcane Sanctum, jehož český název fakt vám neřeknu. Já tady teda teprve v tuto chvíli jsem začal rozjíždět tu expanzi. Docela mě šokuje, že on vzhledem k tomu, jak rychle tady tenhle creep vymlátil, že už dávno tu expanzi nerozjel. Na druhou stranu se koukám, že on si tady vrhl na creep u třetího obchodu, zatímco já dost pravděpodobně asi se půjdu si zkontrolovat jeho expanzi a půjdu mu do báze. On tady mezi tím vymlele tady tohle golema, včetně těch pár trolů, kteří tady jsou. Další footmeni. Já tady teďka v tuto chvíli zjišťuju, hele, ta expanze tady fakt není, což mě docela překvapilo, protože humani extrémně pravděpodobně na téhle mapě něco takového provedou. Konečně level 3 a jířa jde do základny. A dokonce jde hned na kluky sedláky. Jak na to reaguje on? Zatím nijak. Přiznám se, že spíš než do téhle budovy jsem asi v tuto chvíli měl jít likvidovat ty farmy. On nemá teleport, protože už jste viděli sami, že ho použil, takže on musí běžet zpátky od toho skřetího obchůdku až do své základy. Na druhou stranu se mi povedlo jednak zabít několik těch sedláků a jednak taky zničit jednu tu budovu, ovšem teďka tady budu zaseklej. Ale teleport mám. Vzhledem k tomu, že mám pocit, že jsem už ho použil. Vlastně ne, nepoužil, on ho použil. Tady vtipný hex. Zničím mu to obojí a teleportuju se. Takže v tuto chvíli jsem spíš tak jako šel do toho, abych mu co nejvíc poškodil základnu, ale nešel jsem do nějakého přímého souboje, co se týká jeho armády, což je celkem pochopitelný, protože hele, sedláci se můžou změnit na dobomranu. A to je úplně něco, co jako nechci. Takže já si tady pohodičce stavím expanzi, dokonce už pár věžek. No, dvě věžky tady budou. Pozor, Jiřa nakupuje, jo. Pořád si všimněte, že jsem ještě nedal, tady jsem mu dal manu, ale tady ty drápy by si fakt měla dát tomu Blademasterovi, Jiřo. Já vím, že to je 13 let a že už to neovlivníš, ale Jiřo, prečo? Prečo ty kokso? Ale zničení obou těchto budov samozřejmě pro mě je velkou výhodou.
mluvil jsem před nedávnem o tom, že asi pojede Riflemany, ale vidíte sami, že pořád ještě spamuje Footmany. Tady zjišťuje, že tenhle prostřední creep tu taky už není. Jsou tady nějaký červený? Jo, ten prostřední je červený. Setkání na skoro středu. Mám to hotové. Tohle je přesně ten důvod, proč jsem měl Dispel. Nebo respektive, proč jsem měl Spirit Walkery, abych mohl jet tyhle Dispely. On má dokonce na svém hrdinovi nesmrtelnost, měl předmět. Moji dva rajdři už tady padli. Dost pravděpodobně tady tenhle Footman asi přežije. A tahle bitka rozhodně pro mě nevychází zatím příliš dobře. Můj hlavní hrdina je na něj soustředěna veškerá palba. První Footman, konečně snad jeho jednotka první padla, tady hned v zápětí druhá, tahle bude dost pravděpodobně třetí. To je pravděpodobností normálně, ovšem můj grunt je taky fuč. Tady jsem mu sice dal hex, ale vůbec toho nevyužiju, tenhle grunt je taky fuč. Já se teda koukám, soustředím především na tohle horského krále. S levelem 3, další grunt jsem slyšel, že umřel a jako tahle bitka byla pro mě totálně tragická. Tenhle grunt taky velice brzo chcípne. A Jiřo na to, jak jsem mu velice hezky vlejtl do základny, tak teď si to ale brutálním způsobem posral. Ještě navíc... Mám to hotové. Tak tahle bitka skutečně... You good. Ne, teď si to ale úplně totálně posral, Fire. Takže nějaký tvoje THX si strž do řiti, protože to bylo hrozný. Až se na to musím napít, protože to bylo fakt příšerný. A s velkou pravděpodobností možná mi taky zkontroluje expanzi, podobně jako jsem to před chvilkou dělal já. Všimněte si, že on furt nemá. Má na to suroviny aspoň? No, relativně nemá. A především si všimněte, tenhle sedlák mimochodem těží strom, který na té mapě ani není. Ale především... jako úplně nechápu, proč nerozjíždí expanzi. A za další, proč nemá obnovený ty sedláky na těžbě toho dřeva. Tentokrát je pod útokem moje základna. A vidíte sami, že zatím jsem nebyl úplně schopen svoji armádu obnovit. Vylezl mi jeden Raider a jeden Grunt. Moje nory jsou taky dostatečně daleko. Takže to úplně nevypadá na nějaké pozitivní. Tady tenhle Blademaster, který tady stojí jako dement, taky úplně není ideální. Teprve teďka začal něco dělat. Jeho první kněz snad umře. Jo. A nakonec to byl ten, který byl u Blademastera. On se soustředí tady na tohle Grunta, který se statečně snažil utéct. No a já v tuto chvíli na tom skutečně fakt nejsem ale vůbec dobře. Protože já mám v podstatě už jenom ty zatracený Shadowhuntry. Naštěstí jsem v základně, takže mi tady přibíhají jednotky. Poměrně snadno a poměrně rychle. Teď je velké soustředí na mého hrdinu. Já mám teda samozřejmě ještě Ankh a ještě mám taky teleport. Dostal jsem level. Všimli jste si možná, že ten Raider a ten Grunt za mnou běželi jako dementi. Tady už jsem konečně nějací... Jo, on mě teda ten... Já to musím pauzovat. Abych to všechno stihl říct. Umřel mi, ale mám Ankh, takže se oživí. Tady jsem chtěl říct, že hele, jednou peona jsem hodil do téhle burou, neboli... Ježišmarek, jak se tomu nadává. Nora, ano, do téhle nory, takže mám tu výhodu, že aspoň jedna nora střílí, i když popravdě řečeno správně bych měl tady každého toho peona hodit do jedné nory, aby co nejvíc střílel. Můj hrdina byl oživen. A ještě jsem chtěl říct, že zároveň s tím, že jste si dost možná všimli, jak jeden ten Raider a ten Grunt, kteří vylezli, tak za mnou neustále běhali za tím hrdinou a nic nedělali. Mám další čarodějku a především asi teďka půjdu do tohohle MKčka, který... Ble, čau. Ale přesto pořád na tom nejsem úplně dobře, i když teďka už jsem tu situaci dost zlepšil. Tenhle by se měl mimochodem přeměnit na normální formu, aby mohl střílet. A nebo respektive útočit. To bude jízdo! Proč nepoužiješ síť, Fire? Děkuji ti, ano. A zabiješ aspoň tady tohohle kluka. Takže jeho útok do mé základny samozřejmě nedopadl taky úplně dobře. Naštěstí však pro mě mi nezničil žádnou budovu. Ani dokonce žádnou noru, tenhle peon už tady dávno neměl být. Možná taky, kdybych postavil jednu, dvě vyverny, chybu bych neudělal. Protože on v podstatě furt spamuje ty jednotky dokola, ty svoje spodobný. A já tady využiju té fontány. Můžu se do toho pustit. Jo, tady už
dodělávám peony na expanzi. On oživuje MKčko. V podstatě... Jo, všimněte si, že on má pořád keep je tvrz. On má tvrz a nevylepšil ani jednoho, ani ty čarodějky, to je má teda na adepty, ale ty kněží nevylepšil vůbec. A ti spellbreakři ti nemají pro jistotu nic takovýho. Dost možná teďka... v našem zlatém dole docházejí zásoby, ale chtěl jsem spíš říct, možná jsem měli creepovat další nějaký tenhle žlutý creep u těch dolů. Abych měl nějaký zkušenosti. Především by vůbec nebylo špatný, kdybych dostal Blade Master na level 6. Že jo, Shadowhunter taky level 4. A 3/4, dejme tomu, pořádně vadí tady tyhle drápy útoku, který mám z nějakého důvodu pořád na Shadowhunterovi, protože já asi nechci, aby ten můj Blade Master měl hodně damage, ne, já to prostě chci být fairovej vůči tomu Humanovi, že jo, a prostě je něco víc. No nicméně, to, že jsem začal spamovat Raidery, má tu velkou výhodu pro mě, že já budu docela dávat velký třasy tady těmhle jednotkám, které jsou absolutně neobrněné. MKčko zrovna vylezlo v tuto chvíli, tenhle Raider teda dostal pěknou sodu. Teďka se to pravděpodobně soustředí tady na tohle. Já bych měl dispelovat tady velice rychle tady tyhle věci, které tady vidím. Protože, no tak to brzo, protože ti umřel další Raider, tak hlavně si říkal, že budeš mít teďka výhodu. A já se teleportuju, protože mi ti umřel další Raider a totálně z toho Fire zase posral. Takže fakt nevím, co na tom napsal, jakože Good Fire nebo jak to bylo. Protože tohle je spíš jako... Jak to říct, se zůstat slušný? Nic moc, Fire, tak bych to řekl zatím v tuto chvíli, ale hele, bylo mi 16 roku 11 měsíců, co ode mě chcete. Nezměnil jsem se. No, tady si to dispelnu, jsi frajer. Pokud si dobře vzpomínám, tak jsem mu snad nezabil jedinou jednotku. Protože takhle zhruba jsem měl ty zkušenosti i předtím, takže... Co se týká mého jakéhož také z pokusu do útok do základny, tak nic moc. Na druhou stranu on pořád nemá tu expanzi, čemu už teďka v tuto chvíli, ale absolutně nerozumím. Ví o té mé? Dívejte se, jak těsně o té mé základně neví. Protože když se podíváme, tak ten velký sál je někde tu. Tyjo, dokonce i tady. Takže tady měl velkou, ohromnou smůlu, že tuhle lokaci neodhalil, respektive, že tu moji budovu tam neodhalil. Pokud samozřejmě... Mně teď napadá, tam nešel ve chvíli, jakoby ten sedlák, který tady skautoval, tím pádem ta budova tam ještě nebyla. To by jediné vysvětlovalo. Nicméně pointou toho je, že hele, já mám expanzi, já jsem úplně v pohodě, zatímco on expanzi nemá. A ani na to nějak jakoby nemá suroviny, takže já úplně, jo, protože už mu ten důl bouchnul. Respektive zřítil se. Takže on vcelku logicky jde na moji expanzi, kde já mám postavené dvě věže. A stojím tady jako dement, takže Jiřo, možná by si směl bránit tu svoji expanzi. Naštěstí však aspoň ty dvě věže tady dělají to, že on se jich bojí. Což je pozitivní. A teďka úplně nevím, jako co s tím chtěl říci. Protože v podstatě se nahnal mezi moji armádu a ty dvě věže, takže tady tenhle útok byl rozhodně, když nic jiného, tak byl zajímavý. Respektive WTF, nechápu ho. Je dobrý, že jsem sejmul dva sedláky, jak jsem slyšel. Zatím, pokud vím, mi neumřela žádná jednotka tady teda tenhle grunt dostane na říct, ale tenhle footman byl myslím třetí. Takže základnu jsem ubránil, respektive ne základnu, jako spíš expanzi. On teda nic nemá a ani se nechápu, proč ty sedláky aspoň nepošle, aby to prostě tady běhali si jako dementí strašně daleko, ale aspoň by nějaké zlato těžil. Tomu úplně nerozumím. Ale mně se to s 13-letým odstupem velice snadno říká, že já samozřejmě zcela nečekaně spamuju furt ty samý tři jednotky dokola. Ale ono je to celkem solidní kombo. Nebo aspoň v roce 2007 na peči 1.21 to bylo solidní kombo. Teďka je myslím peči 1.32, protože vyšlo Reforged. A vlastně tady tahle budova je technicky vzato už nepoužitelná, protože tuhle jednotku tam nepostavíte v ní. Protože to přesunuli na nějakým peči 1.27, 28, ani nevím. To je jedno, hele, zjistil jsem to, naprosto vyšokován. A dost pravděpodobně se schyluje k poslední bitvě, která se odehraje okolo tady téhle fontány. Takže nám bude hezky oživovat ty ztracené životy, nebo vracet ty ztracené životy. Byť tady tomuhle Raiderovi to ale vůbec nepomohlo, protože dostal totálně na zdi.
Já jsem teda přišel dost pozdě a ještě si všimněte, jak přicházím jako tak jako pomalu. Především ten Blame Master úplně nechápu, kde je. Tenhle Grunt taky umírá. A sen, byl tam ten Shadow Hunter, no, tak to úplně nebylo špatný. Tenhle heal přišel podle mě trochu pozdě. Především pro toho Grunta, který tady leží už jenom taková kostička. On se soustředí na ty raidery, o tom žádná. Hele, první, ta dole, ten už má level 5, gratuluju. Tady tenhle by se měl přeměnit, aby střílel. Já se soustředím pochopitelně, tady tihle tady chodí jako dementi, já se soustředím samozřejmě na ty čarodějky, když teďka myslím, jsem to změnil na toho... na toho Archmage, ale okamžitě jsem šel jinam, takže asi to byl jenom spíš taková náhoda, že jsem tam šel. Moje mikro je nic moc, i když tohle Grunta jsem teda zachránil. Level 6, pozor, použiju tu speciální schopnost. No Jiřo, ty jsi to použil jako totální dement, vole, no aspoň se sem přesunul. Ale jo, se mu jsem poměrně, jako jo, usekal jsem mu to, o tom žádná. GG píše Builder of Toilets. GL, nice game, GG, Jiřo, ty ho děláš, jak kdyby si to uměl hrát. Yes. No, nevím. Nicméně, výhra se asi vhádám počítá. Nemám expu, já mu píšu, že je dobrý. On smutný smajlík já taky GL. Kluci, ježišmarja, tak si dejte pusu ještě, ty vole, po těch letech. Tady očividně Fire zapomněl na nějaké jednotky, ale to už asi nic neznamená, protože Jiřa vítězí. Upřímně, po 13 letech ta bitva nebyla špatná, ale... Občas vidět některá svá rozhodnutí a pohyby a myšlenky a tak, mě z toho bolí a třeští hlava. Nicméně, pointou je, že Warcraft 3 samozřejmě, já mám tu velkou výhodu, že ty peče nestahuju. A mám to ještě původně krabicový, takže já můžu v klidu v pohodičce hrát původní Warcraft a jsem veselý a nenutili mi žádný reforce. Samozřejmě ne v multiplayeru, ale takhle ho můžu hrát. Takže díky za pozornost, mějte se krásně a čágo.